Do celorepublikové akce Ukliďme Česko se letos již tradičně zapojil také Litoměřický klub českých turistů. Desítky jeho členů a přátel zbavili nepořádku okolí železniční trati. Klub českých turistů se letos rozhodl, že opět bude uklízet Litoměřice, uklízet Česko. Jsme ti, kteří nepořádek nedělají, ale pečlivě uklízejí po druhých. Jsme zase ve stejném objektu kolem sociálních služeb a sešlo se nás tady zhruba 35 a doufám, že tady uděláme pořádek. Původně jsme chtěli uklízet mostku, ale bohužel letos to nevyšlo. Těšili jsme se velmi, že tam uděláme dobré pěšinky, rantly kolem pěšinek, které jsou velmi zanedbané, ale technické služby nás letos předběhly a docela dobře tam uklidili.